Dobrý večer, vítám vás v duelu Jaromíra Soukupa, který vysíláme jen jeden den poté, co jsme slavili Den vítězství. A jsem opravdu rád, že dnes je tady se mnou ve studiu host, který nedávno dokázal doslova neuvěřitelnou věc. Z řadového člena politické strany se během pár hodin dostal až na vrchol té politické strany a stal se předsedou. A tak mi dovolte mezi námi přivítat nového předsedu KDU ČSL, který je zároveň předsedou podvýboru pro problematiku exekucí insolvencí odlužení, což je tedy zajímavé, a ověřovatelem ústavně právního výboru pana Marka Výborného. Dobrý večer, pane Výborný. Dobrý večer, děkuji za pozvání. No, já jsem rád, že z toho překvapil uh, tím ověřovatelem. No, my jsme si našli všechny funkce. Já se snažím vždycky vyjmenovat všechny funkce a členství v různých výborech, protože ono to o té odbornosti tak něco, to by něco, si šlo něco ještě říkat. pokračovat. Snažím se v té poslanecké sněmovně pracovat skutečně eh, maximálně, jak na pozici poslance, tak na pozici teď hmm. předsedy no, tak asi se to vyplácí jsem řekl, že vy jste udělal pro mě takřka neuvěřitelnou kariéru, kdy opravdu řadového člena strany, tedy nikoli v... ano, viditelného, byl jste poslancem, ale stát se předsedou bez zkušenosti v tom nejužším kruhu vedení, no, gratuluju. Tak děkuji, je to samozřejmě pro mě velká zodpovědnost. Víte, pro mě politika není otázkou moci, ale je to otázka toho prosadit... Nějaké konkrétní věci ve prospěch občanů, s kterými každodenně komunikuji, ať už u sebe v regionu, hmm. jsem z Pardubického kraje, jsem bývalý učitel, ředitel gymnázia. Takže pro mě ten kontakt s lidmi není ničím neobvyklým. Těším se zítra v neděli den matek a já pravidelně právě kolem dne matek chodím po náměstích po ulicích, rozdávám kytičky, takové malé karafiátky. To je docela příjemná věc, hmm. protože málo kteráže na to odmítne. A popřát a poděkovat za to, co pro nás maminá ženy dělají, tak si myslím, že je nejenom slušné, ale uh, patří to i k práci. Rodina podleby. a KDU ČSL a propagace, uh, tedy kroků, které povedou ke zlepšení situace rodin, mladých rodin a tak dále, to je vaše tradiční téma, k tomu se dostaneme. Ale pane předsedo, neslavíme tedy Den Evropy. Ano, je to den Evropy. A můžeme se bavit o tom, co pro vás Evropská unie znamená, víte? jak vznikla a kde by měla být. A tak ano, zeptám se, ale jenom víte krátce. Proč je dneska den Evropy? No, byl to... Teď jak já nevím, jestli mám říkat pane redaktore nebo pane řediteli. Já nebo... myslím, že pane Soukupe, ale pane všechno je dovoleno. <laughs> nebo všechno je dovol. no. na prezidenta nebo... <laughs> Ježiška, <laughs> nestrašte. Dobře, ne, tak pane Soukupe, víte, proč je dneska no, den Evropy? Robert Schumann, jaksi 9. května 1952. 50, ne, <laughs> ne, ne, no, myslím, že 52. Ne, 1950. Představil tedy to společenství uhlí a ocely. No. A já jsem se o tom trošku dohadoval s panem prezidentem, a kde vlastně jsem říkal, to měl být protiválečný plán, aby jaksi jednotlivé země nedokázaly vyrábět zbraně ve velkém a podobně. No, ale tak, tak dobře, no, tak co pro vás znamená Evropská ten unie? Ten první, kdo to inicioval, v hlavě koho se to zrodilo, byl obchodník s koněkem jakýsi Jean Monet. A Robert Schumann to skutečně potom dal na papír a 9. května 1950 to představil. Mimochodem dnešní den v některých státech Evropy bývá nazýván také Schumannův den. A samozřejmě ta prvotní motivace byla korigovat nebo mít pod kontrolou výrobu ocely. Byly to ty poválečné vztahy mezi poválečným Německem a Francí. Nicméně to klíčové, byla otázka bezpečnosti a míru v Evropě. Já myslím, že tomu všichni tady rozumíme, v České republice zvlášť. To, že žijeme více jak 70 let míru, je výsledkem i tohoto projektu. A já zdaleka neříkám, že celá, celý ten proces evropské integrace je bezchybný. Já mám také celou řadu kritických připomínek k tomu, jak fungují evropské instituce dnes. Nicméně, to, co nelze, a nemůže to nikdo popřít, i ti, kteří říkají, pojďme pryč, nebo něco podobného, tak by si měli uvědomit, že to, že žijeme, 70, více jak 70 let v míru, tak je mimo jiné dané i tím, to určitě. že jsme součástí tohoto projektu. To, to určitě a mimo jiné, jak si těch odpůrců, odpůrců, vyloženě odpůrců Evropské unie a příznivců vystoupení z Evropské unie je mezi veřejností poměrně málo. Do dvě třetiny, více než dvě třetiny lidí říkají, ne, Evropská unie je společenství, které je pro nás výhodné a chceme v něm zůstat. Já mezi ně patřím, já mezi ně patřím, jenom mám celou řadu možná ještě kritičtějších výhrad k různým institucím Postupům a tak dále, ale o tom, že Evropská unie nám přinesla bezpečí mír a i ekonomickou stabilitu o tom podle mého názoru žádná pochyba není. A já teď trošku odbočím, co si myslíte, že je největší problém Česka v Evropské unii? Já jsem přesvědčen o tom, že my tam nejsme úplně dostatečně slyšet. Proto jsou klíčové ty volby, které nás teďka čekají, volby do Evropského parlamentu. Protože a když se pak podíváme, co se podařilo našim poslancům. Na půdě Evropského parlamentu spolu prosadit. Teďka třeba to, co je klíčová diskutovaná je otázka dvojí kvality potravin. No. Já myslím, že všichni tady se shodneme na tom, že tady nechceme mít jahodový džem, který bude mít nižší obsah jahod, než je jahodový džem ve Francii, Německu nebo Belgii. Stejně tak, jako nechceme nutelu s nižším obsahem lízkových no. hoříšků. To je přece. My nechceme být odpad, odpadkovým místem Evropy, nechceme být místem, kam budou směřovat horší no. potraviny. A přesně. To byla věc, kterou jsme otevřeli mimochodem my, lidovci. Připomněl bych práci bývalého ministra zemědělství Mariána Jurečky. Já se docela směju dneska, když se skutečně to téma tady snaží přivlastnit kde kdo, včetně komunistické strany. Ale byl to náš ministr zemědělství, který na to v roce 2015 poprvé upozornil. No, na tom, dostal to sociální demokraty v roce dostal 2011, to, dostal to, to, ale to úplně zapadlo. To úplně to zapadlo, zapadlo ale... A v tom roce 2015, a to je klíčové, a pak 2016 se to dostalo na program jo. Rady ministrů. A výsledkem je i ta směrnice přijata teďka na posledním jednání Evropského parlamentu ve Štrasburku, která je samozřejmě, ano, říkám kriticky, jenom půl krokem, ale i tak krokem důležitým, protože když na to navážeme tady u nás, a to je zase potom zodpovědnost nás poslanců, abychom dokázali nejenom podpořit tu implementaci, ale by byla přísná skutečně. Hmm. Tak je to ve prospěch všech lidí, to je, protože jak říkám, ne, to je téma jasné můžu, akorát, když měli být tady akorát, Evropy. tam ta bitva na půdě evropských institucí ještě neustala, protože tam ta první bitva, jak si byla prohrána, bude následovat další. Ono to bylo sice označeno za nekalou praktiku, ale zas nechali se tam ty zadní dvířka v tom, že pokud zákazníci na tom kterém trhu chtějí nějaké jiné chutě, tak je to možné. Mluvíme o potravinách ve stejném obalu, ano. ve stejného obchodního názvu. A to je a typicky nic, ta Nutella, Coca-Cola a podobně. Nám nic nebrání tomu, aby jsme ale... si ty podmínky nastavili ještě přísněji. Já tady musím říct, a KDU Česel není nějakou destruktivní Zde. opozicí, my rádi podpoříme návrhy, které přijdou v tomto smyslu z vlády, pokud skutečně budou směřovat ve prospěch našich občanů, hmm. ve prospěch našich spotřebitelů a současně naši europoslanci budou usilovat o to, aby ty podmínky celoevropské se ještě víc přísnily, aby ten druhý půl jsme udělali. Já řeknu jednu věc z mě nepochopitelného důvodu. Nikdo z českých poslanců nebyl součástí zemědělského výboru. A Michala Šojdrová, jedna z našich kandidátek, už avizovala to, že bude usilovat o členství v tomto výboru, který je klíčový právě pro řešení no. boje no. proti dvojí kvalitě potravin. To je pod vás chvályhodné. Mě tedy paní Šojdrová moc nezaujala těma nápadama uh, s těmi syrskými syrotky. To bylo takové trochu, já tak chápu to, že se chtěla zviditelnit, ale moc to nepovedlo. Kdo mě ale zaujal a dlouhodobě je pan Zdechovský, váš europoslenc, překročil takovou z mého pohledu, jak se to říká dnes moderně, tu komfortní zónu a pustil se do boje za konkrétní věci konkrétních občanů na půdě evropských institucí a, a využívá a daří se mu to. A mluvíme a je, o paní Michalákové ve jejím sporu. Nebo panem, o řidičích kamionů. Řidičích kamionů a celé řadě konkrét další věcí. A stal z mého pohledu obdivuhodným poslancem, který se pouští do střetu s různými institucemi a nespokojil se s tím krásným platem a tou krásnou kanceláří hmm. a nes soustředil se ani na boj o pozice ve straně nebo někde o teplé korítko, kterému může potom garantovat další jaksi kariéru, ale pustil se do boje za lidi. A to je mi tedy mimořádně sympatické a mimořádně. Já s váma souhlasím. Ještě bych doplnil, že když se podíváme potom na práci Pavla Svobody nebo už zmiňované Michaly Šojdrové, to není jenom ona věc kolem syrotků, kterou jste zmiňoval, ale to bylo k diskuzi samozřejmě. Tak já si myslím, že my stejně tak jako na půdě Evropského parlamentu, tak na půdě poslanecké sněmovny se skutečně snažíme dělat politiku, která jde za těmi lidmi. Když si vezmete jenom naše návrhy teďka aktuálně, bohužel tedy vládou pondělí odmítnutá, odmítnutá nebo negativní stanovisko k novele zákona o sociálním pojištění, kde jsme chtěli jediné, mimochodem to, co tedy vláda má ve svém programovém prohlášení, a to podpořit rodiny, které mají více dětí, to znamená, jsou schopny potom udržet celý ten systém financování důchodu například do budoucna, tak těm ne, nejít cestou socialismu, dávat jim dávky do ruky, ale ty peníze jim nechat. Pokud tam rodiče pracují, tak přece mají nárok, aby ty peníze měly a mohli se postarat o své děti, o své rodiny. Mm -hmm. uh, vy jste se nechal slyšet, já se vrátím trošku k té Evropské unii. Uh, vy jste se nechal slyšet, že naším velkým problémem, a nevím jestli největším, ale velkým problémem v orgánech, tedy v těch různých institucích Evropy je Andrej Babiš. A jeho střed zájmů, uh, víme, je tedy vlastníkem nebo zakladatelem toho svěřeneckého fondu a současně předsedou vlády. A ta Evropská unie mu tedy uh, ústy několika představitelů, jak si říká, ano, ten konflikt zájmu je viditelný, nemůžete na jedné straně rozhodovat o dotacích a na druhé straně je uh, přijímat, anebo tedy z toho přijímání mít prospěchy, když tedy formálně vlastníkem těch firm nejste. Není to přeceňováno? Je to opravdu tak velký problém pro orgány Evropské unie? Já jsem nikdy neřekl, že to je hlavní problém. Určitě říkal velký, myslím, že tak nějak je to. Řek. Dobře, Dobře. Je ne, se to, řekl. Dobře, nebudeme se bavit o slovíčkách. Já jsem se účastnil toho posledního samitu Evropské unie, lídru Evropské unie v Bruselu, který byl vlastně těsně po tom britském rozhodnutí, nerozhodnutí o Brexitu. A setkal jsem se i na bilaterálních jednáních s některými vysoce postavenými představiteli zemí Evropské unie a Evropské unie samotné. A skutečně mu potvrdit, že to problém je, že se na to ptají. Nemyslím si, že by to byl ten zásadní problém, který jako hmm. tuto chvíli řeší Evropská unie, ale ten problém to samozřejmě je. Já doufám, že bude velmi rychle vyřešen na té úrovni evropské, protože komisař Ettinger uh, avizoval tedy zveřejnění té zprávy. Oni tady dělali, myslím, v lednu dělali no. audit, teď tedy vyhodnocují. Vyhodnocují, bude to zveřejněno. To nějak... uh, za mě platí to, co já říkám v Praze, v Pardubicích, stejně jako v Bruselu. V těchto věcech přece padni komu padni. A je jedno, jestli to je premiér, předseda strany, eh, poslanec je. a podobně, ale to, co chci říct, není to skutečně ta věc, na které bychom se měli točit a která by měla být tím o, hlavním, protože eh, i pro nás, jako pro KDU ČSL, eh, když jsme například se připojili ke svolání mimořádné schůze, tak tím tématem pro nás nebyl střed zájmu Andreje Babiše, ale pro nás to byly věci, které bezprostředně eh, nějakým způsobem ovlivňují život Lidí této země. To je otázka toho, že se pomalu staví dálnice. To je otázka toho, že učitele, kteří by si zasloužili spravedlivé ohodnocení, tak ho nemají. Nebo konkrétní věc, kterou řeknu, a já jsem dneska interpeloval pana premiéra, bohužel je na summitu, tak já doufám, že mi odpoví a co pak odpoví, To tu odpověď nejde, ale že tu věc skutečně vláda bude řešit, a to je financování sociálních služeb. Já nevím, jestli tušíte vůbec, že v tuto chvíli, tím, že ty sociální služby jsou podfinancované v úrovni zhruba 2 miliard, tak hrozí, že někdy od září začnou propouštět. Propouštět, to pak, no to, to vím, si to vím, poradí, já jsem ale na to upozorňoval. Malé charity, malé diakony, malé, ma, malé tam spude, ten problém bude obrovský a ty lidi ne, určitě. dneska leží v postelích ano. a ti nebudou pískat někde před strakovku, až tam ta ošetřovatelka nepřijde, protože bude propuštěna. To, to je problém a když Učitelů, jsme na to poradili, který... před měsícem, ano. tak vláda řekla ano, ano, připravíme, začneme jednat. Tak máme dneska měsíc a půl pryč a já jsem nikde neslyšel, no. jaká jaký vím, postup bude. Ví, víte, jak to je v politice. Tam jaksi čas, uh, má trochu jiná měřítka ne, než tak, uh, běhání <laughs> ze schůzky na schůzku nebo být uh, přesně dva měsíce já jsem v té měsíc politice. Tam. Dobře, dobře roka půl, ale já vám můžu říct, předtím jsem byl ředitelem gymnázia hmm. a já opravdu nejsem zvyklý na tento styl jednání. Čili pokud no. vy to nějak tady chcete omlouvat, ne? Ne, ne, vůbec, ne, tak je to normální. Ne, ne vůbec. Tak, já, já na to možná počkám. že předseda pracuje jinak. naopak, já vždycky říkám, že Nejčastějším způsobem odpovědi politika je, mělo by se, někdy něco se udělá. My, my o tom budeme jednat, my o tom budeme hovořit a nejčastějším způsobem skládání účtu občanům je, O čem budeme jednat, o čem jsme mluvili, a ne to, co jsme udělali. A jestli tedy nový předseda KDU ČSL se bude chovat jinak, tak u mě zelená, u mě pořádku. Jsem rád. ano. Proto říkám, co se nám podařilo na půdě Evropského parlamentu, co jsme prosadili na půdě tohoto parlamentu, případně co chceme. A my tady nerozlišujeme, to jestli to předkládá ODS, ano, nebo někdo jiný. Ne, to dobře. Jde o ty lidi. Pořádku. No A nové vedení KDU ČSL. Já jsem to říkal, vy jste zažili před pár týdny, dá se říci, takový skoro revoluční sjezd. Vyměnili jste takřka vše, celé vedení strany. Myslím, kromě pana Bartoška, všichni místopředsedové i pan předseda odešli tedy z těch vrcholných funkcí do funkcí nižších, anebo zůstali řadovými členy. Základní otázka, jak vám to takhle šlape? Byla to vůle delegátů, my jsme demokratická strana, tak to rozhodl si jest. Já musím říct, že je to uh, jistá výzva k tomu, aby jsme přidali, aby tady byla čerstvá dynamika. Já musím uh, ocenit i to, že nové vedení má průměrný věk 43 let. Je to tedy téměř věk uh, pana předsedy a uh, jsou to lidé už se zkušeností. To nejsou žádní neznáci. Když se podíváte na náměstka uh, brněnské primátorky Petra Hladíka, ten není ve své funkci náměstka prita, primátora první volební období. Uh, stejně tak tam máme uh, zastoupeny vlastně všechny regiony. I ten region, který se zdá být lidovecky velmi slabý, a to jsou severní Čechy, respektive Liberecký kraj, odkud je náměstek primátora. Jablonce Matek. A jsou to lidé s kompetencí, ať už v oblasti digitalizace, nebo připomenu Petra no, Hladíka, určitě, tak... který se věnuje životnímu prostředí. A teďka tady velmi diskutované téma boje proti klimatickým změnám, boje proti suchu. Petr Hladík minulý týden představil dva úžasné projekty v Brně. Jo, jo. Dešťovku, zachytávání dešťové vody tak, aby se dala zpátky používat na Hrádka v domácnostech a podobně, stejně tak jako zelené střechy. Hmm. To jsou přece konkrétní věci. Jo. Které my umíme prosadit? Akorát víte, a budeme je prosazovat akorát víte, že politika. Dobře. Kam jsem tím směřoval. Víte, že politika je do určité míry o symbolech a ne o propracovaných uh, projektech. A neříkám politika to je. celkově, ale spíše podpora veřejnosti a také. Uh, veřejnost je pramálo připravená podporovat a volit zcela neznámé tváře. Ono to musí jít všechno dohromady. Dobrá práce, dobrý program nebo projekty, uh, známé jméno, charismatický vůdce. A pak to může být tedy jak se říká v marketingu, ten důvod k nákupu, dobrá cena, dobrý obal a tak dále a tak dále. A lidé jsou mnohdy nevypočitatelní. Vy jako politik to musíte vědět. A já jsem se jenom koukal v tom žebříčku 25, nebo tady máme 22 nejznámějších osobností. Se u vás, kromě bývalého předsedy pana Bělobrátka, nikdo neobjevuje? Já vás musím zklamat. Jak to chcete udělat? Jak to uh, chcete udělat? To, co máte, to, co máte je průzkum, kde vůbec v nabídce jména výborný hladík nefigurovala. Víte proč? protože ten průzkum byl dělán v době, kdy se konal náš sjezd a tudíž ten zadavatel ani nemohl tušit, jak ty volby no na se dopadnou? Si, myslíte si, že by to no, bylo jiný? to bylo jiný. Já jsem překl, přesvědčen, že zcela jistě, protože já zase nejsem tak úplně nová tvář. Vy ne. Uh, no, jiný váš otec byl v, a je vynikající právník, a velmi známý bývalý minister obrany, uh, soudce ústavního soudu s vynikajícími odůvodnění, které jsem vždycky uh, rád četl, a nyní soudce nejvyššího správního soudu. Vy jste z rodiny politické a velmi vzdělané. To zase, uh, takže uvidíme ten výsledek, jaký bude za měsíc. Ale říkám, jako to, že tam nefigurujeme, není tím, že by o nás nebylo známo, nebylo slyšet, ale je dané tím, že jsme tam prostě v tom zadání nebyli, protože ten průzkum byl zájem, jsme to uvěřovali. Ale budete muset vybudovat znalost, znalost těch nových tváří. Hovoříte o panu Němcovi, my o na tom... panu Matkovi, o panu Vladíkovi, no, o paní Jelinkové a jejich odbornou kompetenci. Nechci zpochybňovat, protože taky neznám. Tak Šárka linková je senátorka, je to první místo předsedkyně našeho senátorského klubu, který patří k těm nejpočetnějším senátu a třeba uh, tématům z oblasti sociální nebo pro rodinné politiky, což je jeden z pilířů, tradičních pilířů uh, KDU ČSL, tak se věnuje dlouhodobě. Takže já myslím, že uh, máte pravdu, uh, my musíme na tom, řekněme, politickém marketingu pracovat, to já vůbec nezastírám, ale my to děláme od první minuty, od první minuty uh, po té, co bylo logicky, To nové vedení. víte, on ten politický marketing po. Jak si éře, nebo v éře Andreje Babiše, je tak trochu vysmívaný, ale on opravdu funguje logicky. Jestli mám desetiprocentní podporu lidí, tak jí mám 10% z lidí, kteří mě znají. Přeci mě nikdo nebude volit, když mě nezná. Proč by mě volil, když mě nezná? No a tím pádem matematicky, jak si docházíme k tomu, že ten politický marketing potřeba je. Já myslím, no. že výborný předseda KDU ČSL <laughs> je přesně součástí toho politického marketingu. <laughs> no dobře. A. Léta byly mezi vašimi nejviditelnější tvářemi Jiří Čunek a Marian Jurečka. Oba dva zůstávají jaksi, dál. Jak si odešli? Ne, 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 já vás, to vás musím zklamat. No, já to chci tak Jiří Čunek byl ve vedení někdy před devíti lety naposledy. A jsem uh, se optal, on mi říkal, uh, no já se teď si věnovat z Línskému kraji, kraji on je Máme projekt Velké nemocnice a nemůžu jezdit do Prahy, abych se. No, přesně tak. A uh, Jiří Čunek má naší podporu. Je to úspěšný uh, hejtman, je to úspěšný senátor. Podívejte se na ty výsledky senátorských voleb, jak byl zvolen v prvním kole a tak dále. Uh, a s Jiřím Čunkem já pravidelně komunikuji, uh, protože ho považuji. Taky za jednoho z bývalých předsedů KDU ČSL. A víte, politika je o té komunikaci. A já jako předseda chci hovořit a mít tu zpětnou vazbu od dalších našich významných politiků. Jiří Čunek mezi ně patří, čili my jsme se setkali před cizdem, teď jsme spolu hovořili velmi krátce na polské ambasádě předevčírem a určitě to je jedna, jeden, jedna z osobností, od kterých já chci mít tu zpětnou vazbu a znát jejich pohled na tu současnou aktuální politickou a situaci. Ta a Marian Jurečka. O něm se říkal, že to... se urazil. No, ne, jak to je. Je, já, jednak to byste se musel zeptat jeho, ale Marian Vorečka je naším expertem na zemědělství. Já jsem, ano, velmi jsem stál o to, aby byl součástí toho nového vedení nebo staronového vedení KDU ČSL. On to na tom sjezdu z nějakých svých osobních důvodů odmítl. To já zase respektuji. V tom jsem demokrat, ano. ale to, že jsme nadále součástí jednoho poslaneckého klubu a že řadu věcí s ním opravdu konzultuji, i vys ta otázka boje proti dvojí kvalitě potravin, nebo všechna témata v zemědělství. My jsme si jasně řekli v předsednictvu, že téma zemědělství za nás bude nadále komunikovat a tu, ty podkladové věci i předsednictvu dávat právě Marianu Jiřičkovi. Čili nadějné... není to tak, že by zůstal někde na vedlejší kolej nebo něco podobného. Jasně, což je, je asi ne. nadějné, protože on je, on je opravdu známý mezi lidmi, ta jeho známost je pod vysoká. Ale vysoká. No, a pojďme se tedy bavit o tom vašem programu. Já jsem měl takový pocit, že dříve KDU ČSL byla rodina s dětmi, podpora rodin s dětmi a rodin obecně. Kvalitního vzdělávání, zemědělská problematika, a pak se to z mého pohledu slilo do programu Antibabiš, dejme tomu v posledním roce, což evidentně prostě příliš nefunguje. Naše veřejnost na to i vzhledem k té popularitě moc, moc nevěří nebo na to příliš nereflektuje, protože celá řada stran má program Antibabiš, Babiš je špatně, Babiš je zlo, až na to, že veřejnost na to tak úplně nereaguje. Zkuste mě to vyvrátit. Tak já myslím, že špatně čtete uh, politickou scénu v České republice nebo aktuální dění, uh, protože my skutečně tady nehrajeme žádného Antibabiš, že ani Antizemana nebo něco podobného. No, to, dobře. To, že, to, že se kriticky postavíme k tomu, že se něco dělá pomalu, vys třeba stavba dálnic, nebo to, že se nedokáží ohodnotit, ocenit učitele, aby dostali spravedlivou odměnu za to, čemu se věnují. Tak to je pravda, ale to není kritika jedné osoby. To je kritika vlády no pokud co jiného by, to by se od bylo, Tak čekalo. samozřejmě máte ale pravdu, současně. Ale se podíváte no. na to, co jsme zdůra, zdů, zdůraznili a co se nám třeba podařilo prosadit. Tak já osobně mohu říci, že jsem se rok věnoval uh, problematice insolvencí odlužení. A novela insolvenčního zákona je podle mého názoru, když necháme stanou státní rozpočet, ten nejdůležitější zákon, který se podařilo této poslanecké sněmovně schválit. Je to zákon, který tady pomůže. Uh, ne, ne desítkám, stovkám, ale tisícům lidí, protože jim pomůže začít nový život s čistým stolem, s čistým štítem. Je to důležitá věc i současno, v souvislosti s bojem proti to vím, exekuci. To, to, to a vím, to je další to s věc, kterou s bojem otevíráme. Proti to je další věc. Víte, ty exekuce. No, dobře, vy jste. Dneska, si... dneska konkrétní věc. Jo. Podle mě já teďka řeknu možná, že to je, nechci říkat, že to je prasárna, ale ono by to opravdu ten termín si zasloužilo. Je to nehoráznost, že v České republice je možné, aby dvouleté dítě mělo na kroku exekuci. Ano, ano bohužel tak to takto je. Takových... A I my, KDU ČSL, je spolu připodepsána pod tím návrhem, který. Věřím, že velmi rychle v prvním čtení v 90. se projedná poslanecká sněmovna, tak, aby ty, ta odpovědnost, odpovědnost šla skutečně za tím za rodičem, rodiče. za zákonným zástupcem. Protože přece není možné, aby za nezodpovědného rodiče šla ta exekuce za a dítětem. To, a bohužel za, je to tak možné a máme dneska mluv, 6 000 a Ono, ono je, o je ještě horší, jo? ono mnohdy dluh jde za dítětem to si poštu nepřebírá, to je logické. No. A čeká se pečlivě až do 18. roku, kdy ten dluh se nabalí jo. o obrovské příslušenství. a se pak se který k 18. 18. narozeninám děti dostanou, dostanou, dáreček jako hrom. No, to je počkejte, ale jedna z věcí, já, mám, já mám, která vám dobře. Která to, to, máte či, pravdu. Máte anti babiš já tady můžu ukázat další věc, aby jsme byli počkejte, konkrétní. konkrétní. Zůstaňme chvilku platy, u těch exekucí. Mzdy, sester, dobře, dobře. Tak domácí péči. Dobře, správná, živá debata u těch exekucí. Víte, já, ano, mně se ten systém exekucí příliš nelíbí, ale říkám samozřejmě, dluhy se platit mají. Ale naprostá neregulace těch půjček rozhodců. No, pokud ale... jde o příčiny těch pohledávek, ano, ano. Uh, tam je celá řada problémů. Není čas na to, abychom to zmiňovali. Něco se s tím postupně dělá. Co mi ale přijde opravdu lumpárna. Lumpárna. Jsou dvě věci. Dětské exekuce, o tom jsme hovořili. Ano. A potom ty Udoběřený masivní lidíky, desítky, statisíce lidí v exekuci kvůli jízdě na černo. Což jsou veřejné podniky většinou. A to mi teda vadí. Myslíte no. si, že opravdu to nebylo od začátku vymyšlené jako obrovský tunel uh, tunel vykopaný pro advokáty, exekutory, ty veřejné dopravní podniky? No, já se obávám, že to samozřejmě ta motivace u některých mohla být. Já myslím, že ty zkazky kolem ministra Němce a tak dále známe oba, oba velmi dobře. Ale co je potřeba zdůraznit? První krok, který, který, byl důležitý, byla novela zákona o spotřebitelském úvěru. Prosazená KDU ČSL v minulé sobotkové vládě díky našemu poslanci Jaroslavu Klaškovi. A ta výrazným způsobem vyčistila celý ten systém spotřebitelských úvěrů. Dneska tady máme kontrolní pravomoc České národní banky, ty těch nebankovních institucí máme cirka 80 nebo 90 a ne ty stovky, které byly předtím a byl to první důležitý krok a říká to i odborná veřejnost. A pokud jde o ty, o ty dopravní podniky, tak tam je právě důležité to, co jsem řekl, v tom systému insolvencí odlužení jsme přijali jeden základní princip nebo zásadu a sice, že se platí jistina nejprve a příslušenství pouze do výše stěny. Nechápete, čili protože různá jízdenka tak, je 20 nebo 30 korun, 20, 30 pokuta 500 100, korun, 700, pak ale pak je 20 tisíc. Přesně no, tak. Ale to dneska je uh, přesunuto do těch podřízených pohledávek a ten dlužník, uh, pokud uh, na to nemá, tak to ani neplatí. Hmm. Ano, čili... No dobře, a uh, u, toho Němce, u toho Němce, to je zajímavá postava české politiky, bývalý uh, ministr uh, spravedlnosti Pavel Němec. Já mám někdy takový pocit, že... On byl velmi propírán v kauze toho katarského prince. A mám někdy takový nepříjemný pocit, že se na něj hází daleko víc věcí, než způsobil. Dokonce se třeba říká u toho katarského prince, že uh, to propuštění katarského prince bylo proto, že prezident Klaus měl letět do Kataru na státní návštěvu a váš ministr, ministr zahraničních věcí svoboda řekl, potřebujeme udělat gesto, propušťme ho. Uh, a že prý za to mohl ve finále váš ministr a prezident Klaus. A ten Němec, uh, tehdejší ministr, to tak trochu odskákal. A když už odskákal jednu věc, tak se na ně navalili další a další. Uh, tak uh, já neznám. Jste si trošku lípnul, když jste řekl to jméno. Pavla... jsem si do vašeho do vašeho ministra uh, tehdejšího. Ne, neznam, svobody. Ne, neznám Pavla Němce, uh, stejně tak jako neznám tu historii s Cydanem Svobodou a jeho tehdejším angažmá v této kauze, takže to vám skutečně nedokážu říct. A... Ne, ne, já, já myslím, že pro nás jako to, co je klíčové teďka jsou ty věci, které skutečně chceme řešit. Možná jestli mi to necháte tak, dopovědět. Teď k těm... Tak tady je jedna z důležitých věcí, to jsou platy a mzdy sester v domácí péči a v nemocnici. Ten dnešní rozdíl tady obrovský. Sestra v nemocnici má 35 tisíc, domácí péči 25 tisíc. Tohle to je potřeba narovnat, protože tam potřebujeme tu kvalitní péči, která je nesrovnatelně levnější než péče v nemocnici. Den v nemocnici dneska průměrně stojí 1800 korun, když je ten Pacient v domácí péči je to 210 korun. Čili tady skutečně budeme šetřit veřejné prostředky, prostředky z veřejného zdravotního pojištění. A to je jedna z věcí, kde upozorňujeme vládu, že v tom je podnět. Já jsem rád, ponad... že tohle říkáte, Ví, víte, a většina novinářů by řekla, ano, a kde na to chcete vzít, tak já se na, na to ptát nebudu, protože struktura státního rozpočtu je tak složitá, že mi to přijde tady dobrý podnět. A tady ty čísla jsou pravdivá, to máte jako pravdu. To je pravda. Ano. A stejně tak, když se pak podíváte například na, ty, na, to, na tu sazbu pojistného, samozřejmě to bude něco státní rozpočet stát. Ano, to nepopíráme, ale víte, já nechci říkat alibisticky, to je zodpovědnost vlády. Vláda musí mít nastavenou strukturu, ale ano, je to o restrukturalizaci příjmu a výdajů státního rozpočtu. A pro nás je klíčové to, jestli za 10, 15, 20 let ten stát bude fungovat a bude mít tady kdo financovat například důchodový systém. Hmm. To je a, to je ne, to je zásadní věc, ne, věc abychom nebyli jenom na úrovni ekonomické, je to, zda demografická křivka poroste, protože my dneska jsme na nějakém pátém, šestém místě v Evropě. To je vynikající e, postavení a předskakujeme státy, jako je Finsko, Dánsko a blížíme se ke Švédsku, Velké Británii. U nás je průměr e, 1,7 dítěte na jednu ženu. E, Nejlíp na tom Francie, ale, e, ale my rosteme, na rozdíl od ostatních států, které klesají. A toto je potřeba udržet. A aby ten systém byl ufinancovatelný, tak ideálně bychom potřebovali mít. A tuhle statistiku dne. znám a viděl jsem taky jaksi strukturu, strukturu a tak. Dobře, já to chápu. Podpora rodiny, to je vaše tradiční téma. Víte, já, já jsem se nechtěl příliš jaksi stavět na zadní nebo se s vámi konfrontovat u zdrojů státního rozpočtu, proto, protože o tom, že tam je celá řada Úspor, které se mohou realizovat. Celá řada nesmyslných výdajů, jako je na solární, elektrárny, z mého pohledu i slevy, na jízdném a celá řada věcí, a celá řada rezerv na straně výdajů je pravda, a celá řada rezerv je i na straně příjmu. Ale co bychom si povídali, v nejbližších letech státní rozpočet na tom nějak zvlášť dobře nebude, protože naše ekonomika nefunguje. Ale já jsem docela rád, že se začaly dělat kroky ke zdanění technologických gigantů a tak dále, aspoň se za o tom začalo hovořit a nacházejí se dodatečné zdroje příjmu. No. KDU ČSL, to už se teď nesmí říkat, křesťansko-demokratická. Proč by se nemělo? To, vy jste si tak odhlasovali, že to je ne, ne, KDU ČSL? ne to je v, těch stanovách v závorce zůstává vysvětlení křesťanská demokratická unie A Československá teď ty strana lidová. křesťanská, křesťanské ano. hodnoty v dnešní době, co to pro vás znamená? A nějaké kliše nebo odkazy, řekněte, co to znamená? Křesťanské hodnoty v tom, abych si dovedl představit konkrétně, v čem to je. Já myslím, že to vám i všem divákům je naprosto jasné. Normálně nekrást, normálně nepodvádět, solidarita s druhým člověkem není nějakým socialismem. Svoboda je klíčová hodnota, o kterou musíme pečovat. A svoboda neznamená, že si můžu dělat, co chci. Já ani říkám, není to tady co chcárna. Svoboda má přece své mantinely. Například v okamžiku, kdy svojí svobodou budu ohrožovat svobodu druhého, to je známá věc. tak. Musíme říct, a konec. Hmm. Čili to jsou věci, které souvisí s těmi hodnotami. Vy říkáte křesťanské hodnoty, ano, a my se k ním jednoznačně hlásíme. Na tom, na židovsko-křesťanských hodnotách, to je jeden z pilířů naší evropské kultury a, a civilizace. Migraci. Není se to... Po... co to znamená třeba ve vztahu k migraci. To je téma, které lidé stále uvádí mezi třemi hlavními společenskými problémy, to, je to paradox, kterých se obávají. Protože obáží. když se podíváme, kolik tady máme migrantů, tak žádného. Velmi málo. A mimo ne, jiné, naše asilová politika je velmi přísná. Nejpřísnější v Evropě nemáme, ale lidé je stále uvádí jako tři, mezi třemi hlavními obavami celospolečenský uvádí obavu z migraci. Tak. Pro nás to zásadní je naše země, naše pravidla. To znamená, pokud se někdo přijde a teď je potřeba jasně odlišit. Pokud se někdo přijde z důvodu ekonomických, tak skutečně se má vrátit domů. Ano, Pokud se někdo přijde proto, že je pronásledován ve své zemi, například pro své, pro své náboženství, to, že se hlásí ke křesťanství, já bych chtěl zdůraznit, že křesťané jsou nejvíce pronásledovanou skupinou dneska v Evropě ve světě pardon. ve světě. A proto samozřejmě, pokud se někdo přijde z těchto důvodů, tak není důvod, na základě toho, že samozřejmě proběhne nějaká bezpečnostní prověrka a podobně, tak toho člověka zvážit, jestli ho tady můžeme přijmout dočasně, tak, aby se mohl vrátit domů v okamžiku, kdy mu nebude hrozit nebezpečí. Ale co je důležité, a to znova zdůraznuju, naše země, naše pravidla. A potom pomáhat v těch regionech, kde ty problémy vznikají, tak, aby ti lidé nemuseli sem vůbec přicházet. Obrovský problém, to máte téměř jako bublající papiňák je Afrika. Afrika každý rok naroste počtem obyvatel o jednu Velkou Británii. A to je, pravda. To je obrovský, obrovské nebezpečí do budoucna. A co my zase budeme řešit ty problémy? Těma, migrační. T, t, potom ten migrační problém na středozemí moři no a ano, podobně. Ano, a mimo ne, ne na to upozorňují italské musíme, i německé tajné služby na to upozorní. Tak musíme maximální možné míře, je to otázka třeba i nastavení rozvojové pomoci České republiky, pomáhat na těch místech, aby jsme eliminovali to nebezpečí do budoucna. Protože Evropa, Musí skutečně zůstat křesťanská. To jo, ale když, když ten ty plány pomáhat v tom místě, já vím. Ono to zní hezky, ale prakticky. Jak se to dá udělat? Když je to země jaksi po válečném konfliktu nebo průběhu válečného konfliktu, tak pravděpodobně že tu pomoc tam rozkradou je poměrně vysoká. A no v těch tam velmi mžete... nestabilních afrických ne, zemích máme, je to podobné. E, máme různé rozvojové organizace, včetně neziskových organizací. Člověk tísně pomáhá v Etiopii, e, staví tam studny, e, stejně tak jako dole v, v Jižní Africe, e, v Namíbi a na dalších místech. No ale e, když tam pošleme své... podporu. Státní, státní pro neziskové organizace? Ne, ne, ne. Já říkám, že neexistuje jenom státní rozvojová pomoc, ale pomáhají i neziskové Ty, organizace. Tak, ne, to musíte, ano, a jsou to ano. konkrétní pomoci konkrétním lidem tam na tom místě. Hm. Čili já bych tady možná nevytvářel ten mýtus o tom, že veškerá pomoc, kterou pošleme do zahraničí, tam je, rozkradena. To je o tom, aby A je to naší zodpovědností. České republiky, našich představitelů, abychom si ohlídali to, jakým způsobem ty reagoval pouze na to, že z mého pohledu logicky je vhodnější dodat do zemí, kde se rozhodneme pomoci konkrétní věci, konkrétní ano, pomoc, než například, tam poslat peníze, technologie, technologie, technologie na studny, továrny a podobně, nebo studny a podobně. Školu. Jo, to no, máte samozřejmě pravdu. a to Tak, by tak jsem to měl léky, ale ne peníze. Já jsem to. nikdy neříkal, že tam mám poslat peníze, no. ale skutečně touto cestou, která se někde cestou nestratí v rukou někoho, který za to pak koupí zbraně. Přesně tak, a koupí pak zbraně ano. nebo podobné, podobné věci. No, víte, u té vaší tradiční podporu, podpory rodiny, chápu to. Vy jste prostě, vy jste to z, tady už v tom rozhovoru zmínil několikrát a vysvětloval jste důsledky, které, jak si podporovaná, spokojená rodina s několika dětmi pro stát ve svém důsledku má, tedy pozitivní důsledky, pozitivní věci pro stát a naše hospodaření, důchodový systém a tak dále. O tom všem jsme hovořili. A he, já mám takový pocit, že tu podporu rodiny vám tak trochu už všichni vzali, protože snad není jediná strana, která by o tom nemluvila. Ať už je to ANO nebo ČSSD, nemáte ten pocit? Ano, samozřejmě o podpoře rodiny tady mluví kde kdo, kde kdo. Ale KDU ČSL přichází s konkrétními kroky. Byli jsme to my, kteří jsme navrhli 500 korun pro maminku za vychované dítě, ale podotýkám, a to je důležité, pro maminku, která pracovala, to znamená pobírá důchod, 30 let pracovala, čili my tady podporujeme rodiče, kteří pracují, kteří odvádějí daně tomuto státu a v případě, že tito rodiče pracující skutečně vychovali dítě, které bude potom přispívat do toho systému a bude zajišťovat jeho udržitelnost, tak mi říkáme ano, tu nespravedlnost, kterou tady stát vytvořil, že ta žena má nižší důchod, protože prostě část svého produktivního věku se věnovala výchově dítěte, chceme napravit. Jako zajímavé je to, že pan premiér v Únoru se k tomu přihlásil, asi si přečetl program KDU-ČSL. Já to vítám. A v rozhovoru pro lidové noviny někdy na začátku února říká: Ta pětistovka pro ty maminky, to je. je co takového tam proběhlo? Nevím, je jestli bylo lidových novinách. Ale jdeme, jdeme do toho. Jdeme nějak to do toho. A já to vítám. Ale po dvou měsících se tomu pan premiér nějak nezná. No tak ne, zná, nezná. Já se doufám, tak s ním potkám v brzké době, požádal jsem ho o to a pojďme se o tom bavit, jestli to bude 500 korun nebo 400 korun. Já předpokládám, kč. Kč. že vy jako tak, šéf parlamentní strany máte k šéfovi ano nějakou možnost s ním mluvit. Ne? No to já taky doufám, ano. No. Přestože jsme opoziční strany, a znovu říkám, jsme konstruktivní a věřím, no. že v této věci se jak znutím ano, tak se sociální demokracie. a no Ale já jsem rád, že říkáte. Já jsem tím trošku směl... chtěl rýpnout, že snad mů, můžete zavolat nebo poslat SMS konto a pokud vím, protože mě někdy přijdou ty příkopy ideologické mezi stranami, mezi hnutími, mezi veřejností vykopány příliš hluboko. A to tak jako naznačil, že pokud je o dobrou věc, tak ne, nevidím důvod, no, proč by spolu politici. To přijde úplně normální. Ne, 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 nemohli mluvit. Normální. No, no, já bych, no, bych byl bych velmi rád. mluvit s Andrejem Babišem ve věci pomoci maminkám, konkrétním rodinám. No, já bych byl velmi rád, samozřejmě. je to úplně normální. Víte, možná, že pan premiér to má nastane trochu jinak, ale já za něj nechci hovořit. Já věřím, že se potkáme tak, jak jsem se potkal s vicepremiérem Hamáčkem, na řadě věcí jsme se shodli, e, proběhne nějaké jednání s paní ministriní Maláčovou, e, to je taky důležitý rezort, sociální věci a budeme hledat konkrétní cesty, protože nám skutečně v této věci jde o tom, aby jsme pomohli konkrétním rodinám, konkrétním pracujícím maminkám. Dobře a teď dvě věci, které možná nebudete slyšet rád, nebo vás zase trochu popudí. Jedna věc je e, tedy to hlasování nebo ta debata o manželství. No. E, manželství, normální, svazek muže a ženy. A teď jste v parlamentu zažili tedy debatu o tom, zda manželství by tedy nemělo být manželstvím svazkem i osob stejného pohlaví. To mi vysvětlete, ale velmi krátce. A pak mi vysvětlete váš vztah ke geju. To znamená, a, a samozřejmě k lesbičkám, no. osobám, které jak si mají sexuální orientaci Já takovou. Mám jakou... Řadu přátel. No. E, e, I v rodině máme takové lidi a jako jsme přátelé, vycházíme spolu úplně bez problémů. Já ne, nerozlišuji lidi podle toho, jestli to je e, křesťan Žid nebo muslim nebo nevěřící, jestli to je redaktor televize Barandov nebo poslanec, e, jestli to je muž, e, žena, jestli to je homosexuál nebo jaký bisexuál nebo transexuál nebo e, heterosexuál to přece nejsou věci, které. By měli cokoliv rozlož, rozhodovat ve vztazích. E, to opravdu u mě nehraje vůbec žádnou roli. Já dokonce nikomu ani nelezu do ložnice. Skutečně, ať, ať si každý žije s kým chce a jak chce, to je soukromé rozhodnutí každého. A nikdo, nikdo z politiků by o tom neměl rozhodovat a neměl by do toho jakkoliv vstupovat. Ale druhá věc, a ta se týká úplně něčeho jiného, je otázka e, nějaké hodnotové diskuze nebo debaty nebo hodnotové politiky. A to je to, co jste říkal. Manželství. A před 20 lety by nikdo tady tu debatu nevedl. Přece to je normální, že manželství je táta, máma, děti, babička, děda a tak dále. A nemusíme o tom vést nějakou širokou debatu. Dneska se ta debata otevřela a já říkám, v případě, že tady hrozí nějaká relativizace něčeho, co tady staletí funguje, tak kdo jiný než lidovci by se měli postavit na obranu eh, těchto hodnot. A eh, co chci zdůraznit, to není žádný výraz homofobie nebo něčeho podobného. My skutečně nikomu nerozhodujeme o tom, s kým má žít, jakém soužití, ale říkáme, že manželství, tak jak tady vždycky fungovalo, bylo svazkem muže a ženy. A v tom se asi shodujeme. My celkem... se v tom shodujeme, já jsem rád. A je potřeba hlavně tu debatu vést věcně, kultivovaně. Ne, ne se... je to věc rodinného práva. To je právní záležitost. Ano. ano. V tom se asi shodujeme, v tom, v tom, nemáme rozpor. Manželství z mého pohledu je svazkem muže a ženy, ale gejové, lesbičky, osoby, které tedy nežijí v, v tradičních Svazku manželském si zaslouží a jejich partnerství Ochranu, úctu, respekt. To já samozřejmě nikdy nepopírám. Nikdy nepopírám, mám tím velký respekt. registrovaný pár, Ten registrovaný pár, v jistém ohledu může mít samozřejmě podstatně násobně lepší vztahy než rozhádané manželství. Stejně tak jako gayové ale zby nemohou za krizi manželství. To je náš problém. To jde za námi. Tak tady asi rozpad nemáme. A církevní restituce. Církevní restituce. Tak, parlament schválil tedy. Novelu zákona, která nařizuje uh, zdanit peněžité náhrady. Mělo by to státnímu rozpočtu přinést zhruba 300 milionů korun. Ta částka pro církve z těch peněžitých náhrad je zhruba 2 miliardy korun. Vy jste s tím nesouhlasili, parlamentem to prošlo. Budete se tím dál zabývat, nebo počkáte na uh, rozhodnutí ústavního soudu, protože se říká, že je to jedno, protože ústavní soud to stejně schodí? Tak to teda mám, závidím vaši jistotu. Ne, no to já nejsem jist, já bych tady skutečně nevstupoval do rozhodování ústavního soudu. No a vy jste se ptali, si počkáme, no tak nic jiného nám ani nezbývá. Já chci jenom říct, že KDU ČSL má připravenou ústavní stížnost, máme tady možná někde faktovce, mohl bych vám ji ukázat. Čekáme, tam směřovala, tam směřovala až, to, otázka, až to, vyjde ve sbírce zákonů. počkat na to, v okamžiku, kdy ten zákon vyjde ve sbírce zákonů, tak spolu s dalšími senátorskými kluby ODS, se sociálními demokraty, s hnutím stán a dalšími podáme na úrovni na tu jednu ústavní stížnost, druhou připravuje kolega Marek Benda v poslanecké sněmovně. My taky spolu podepíšeme, podáme ji také k ústavnímu soudu a počkáme, je to naprosto legitimní na rozhodnutí ústavního soudu. Ale to, co chci zdůraznit, je fakt, že, pane soukupe, když by vám někdo ukradl auto, policie by to vypátrala, auto by zadržela, vrátila by vám ho a řekla, pane soukupe, tady vám vracíme automobil a zaplatíte daň. Co byste tomu říkal? To by se mi určitě nelíbilo, ale ta debata tak se vedla víte. o tom, že to fyzické vrácení, ta církev, to, o tom, že církevní restituce, re, ten princip restituce je správně, o tom žádná debata není. O tom, že se má vydat majetek, který byl ukraden, o tom žádná debata z mého pohledu 8. také není. Ale uh, ta peněžitá náhrada říkalo se, že ten výpočet těch 58 nebo kolika miliard 9. 59 miliard, že je takový vachrlatý a trochu nespravedlivý a že se nedá přesně dopátrat, jak to bylo no, vymyšleno a spočteno. A, a že to, to zdanění to sniží. To se to, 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 se to no, nedá. Že... To, ne, já to chci naprosto vyvrátit uh, nikdo. A my jsme to chtěli, anebo poslanci, kolegové, myslím z pirátské strany, to chtěli po vládě. Předložte relevantní důkazy, že to skutečně bylo předraženo. Mimochodem, to, co říkal pan premiér, že to bylo předraženo o 54 miliard, tak to i vy dobře víte, že je naprostý nesmysl, protože náhrady jsou 59 miliard, tak to je skutečně vycucené z prstu Michala Haška, mimochodem. Jo? <laughs> to je jako kuriozita. Ale zpátky k věci. Ty náhrady jo, ale... byly stanoveny skutečně jak jakousi politickou a odbornou dohodou protože nikdo nebyl schopen vyčíslit, jaký majetek komunisté splundrovali, když ho po roce 1948 té církvi ukradli. Takže tam to byla skutečně politická odborná dohoda. A já chci upozornit na to, že kdybychom k tomu připočetli výnos, který samozřejmě bral stát, z těch polností a lesů od roku 1989, tak se dostaneme na podstatně výšší no částku než 59 miliardů. No dobře, Čili, dobře. když někdo říká, je to nespravedlnost, tak je to naprostý nesmysl. Prostě není možný, aby zloděj tady křičel, zdaňte to, co jsem ukradl. V tomhle, to tomhle principiálně, jak to říkáte, máte máte pravdu. Až na to, že ten výpočet, já jsem se snažil, jak si dop... Já. Ne, víte, ten, já totiž ten moc nevěřím věcem věcem lidem, k, nebo pomluvám lidím a názorům lidí na lidi. Víte, já se vždycky snažím udělat si názor sám, takže se ale... snažím hodně číst. A když jsem se snažil dopátrat toho těm 59 miliard, tak jsem se nikam moc nedopátral. No, no, tak... Jak znovu říkám, tak... uh, nelze vyčíslit hodnotu toho, co už neexistuje, protože to bylo v 50. letech zničeno. Ano. Takže tam to skutečně bylo na základě nějaké dohody, ale ještě jedna důležitá věc. Součástí celé té dohody, a těch smluv a toho zákona je také odluka církvi od státu. To jest... Chcete vy, nebo kdokoliv jiný, kdo to jsem tady vysvětlí nepo... několika... považuje za věřícího, hmm. aby platil? platy duchovních a farářů ne, to, to a rabínů To máte pravdu, například. samozřejmě. Ne, to máte ne. pravdu. Tak to je přece klíčová věc a mimochodem to, co dneska parlament přijal, já to považuji za nestoudnost, hmm. tak to poškodí hmm. nekatolickou církev, jak tady bývá někde, jak si říká, no, ale to, B, to, je to že se neříká to B, ano, to, že se neříká to B, a to, že stát postupně přestane platit náklady na provoz no. církví ze státního rozpočtu, to, to je pravda, po, že se říká velmi, velmi málo. Já se to tady snažím mnoha pořadech opakovat, ale, ale není to příliš populární. No, Pane předsedo, já bych na vás měl spoustu dalších otázek, ale náš čas skončil. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání, krásný večer. Tak a to byl Marek Výborný, nový předseda KDU ČSL. Názor si udělejte sami, ale podle mého názoru to byl velmi zajímavý rozhovor.